Takže se sklidíme. Já mám taky rád zábavu a smích, ale na rozdíl od vás dělám něco pro to, aby se to nezvrtlo v pláč, jo. Takže prosím vás pěkně, klid, ano? Bude to jen chvilku, takže prosím vás pěkně, o čem jsme si povídali minule, kdo to ví? Nikdo, samozřejmě. Takže prosím vás pěkně, dneska si budeme povídat o obrněných transportérech, je to takzvaný to dobře známý OTčko, což je zkratka O jako obrněnej, T jako Tčko, základní klid. Základní součást dvojsek NATO. Vidím tady mezi váma ženy, to mě těší. Mě napadá, že jsem se tuhle na ulici zeptal náhodou nějaký paní, jestli ví, co to obrněný transportér vlastně je. A ona pá, ježíš, jak ona to pá, ona, jestli, ne, ona něco, jestli je to snad něco po obrně, prosím vás pěkné, ne, nic po obrně to není, to je naprostý nepochopení věci, ani to nespůsobuje žádný brnění, dokonce to není ani vyráběný v Brně, prostě je to OTčko a pasta, OTček, klid! OTček je několik druhů, tam se to liší podle doletu, některý má 500, jiný 1000, to záleží, to je odvislý od toho, jestli si to OTčko veze sebou nádoby s vodou, teda ne s vodou samozřejmě, ale s takovou, ježiš. Ježiš, teď mi to vypadlo, jsem omlouvám, jsem se ráno vrátil z Bruselu, tak to pochopte, jsem uhoněnej. Tak ty nádoby s takovou tou motou na ten pohon, jak se to, u benzinových pumeb se to prodává, chlapi. No, nikdo neví, jak? Hmota na ten, jo, pohoná hmota, jasně, takže o to je odvislý ten dolet, že buď to může být delší nebo větší. Ježíš, já říkám dolet celou dobu, pomlouvám se, únava, prostě samozřejmě je to dojíst, to je jedno, ale tím se dostáváme k dostřelu, dostřel, to už si laskavě napište, dostřel je dráha, kam dopadne patron, když do ničeho nenarazí, tak dál, pokud ne, tak blíž, měří se, klid, já mám času dost, já jsem to podepsal na furt, takže si to rozmyslete. Měří se to, prosím vás, pěkně v okamžiku výstřelu, to proto, aby nedošlo k tomu, že když nám to OTčko jede takhle dopředu a v té chvíli někdo vypálí z toho OTčka nahoru, tak než to dopadne dolů, takže to OTčko podjede a práskne nám to přímo do toho OTčka, což by bylo blbý klid! Už proto, že nepřítel, který ho jedeme zabít, musí být vždycky před OTčkem. Před, nikdy ne za, to je pravidlo číslo jedna. Co se týče... To je jak děti, ty vole. Co se týče vnitřního uskupení toho OTčka, je to tam takový stísněnější, takže vojáci je dobrý, když provedou takzvaný svlek bunet před nástupem do OTčka, že si sundají ty věci takový větší, je tam taky napravo taková malá kuchyňka, kde si můžete uvařit, já nevím, třeba bombu samozřejmě musíte mít naplněnou plynem, že jo, abyste mohli vařit, a nebo plynovejma maskama vybavený, kdyby se vám to začalo pálit při tom vaření, jo. Pálit, tím se dostáváme k palbu potrhnout vlnovkou, ježišmarja, nech mě to dopovídat, potrhnout. Palbu používá většina střelných zbraní, až už na pušnej nebo prachovej pohon. Pušky, dvojtečka, máte? Pušky. Pěchota si nosí ruku v ruce, aby bylo možný současný pohyb před, respektive tam se ten pohyb před se dělí na čtyři druhy, je to za A takový to běžení, že jo, vaši otcové znali spíš jako ten výraz zastaralej běh, pak je plížení, to je dříve známá pližba, pak je plazení, to je známá plazma a pak je samozřejmě lezení a to je ta známá lezba, všechno jsou to... Všechno jsou to druhy pohybu vpřed, pokud nepřítel pálí klestí, teda ať už sněhový nebo kulový, tak je výjimečně, opakuju, možný kombinovat lesbu s taktickým překulením do strany a to je pak ta známá lesba s kulbou do strany. Konec závorky, tečka, no vidíte, a nebolelo to, byla to chvilka, no. Já vím, jsou to trochu suchý čísla, ale ono by se raz dva mohlo stát, že by za chvíli byla mokrá zem, mokrá lidskou, ještě teplou krví, jo. No, ale aby jsme nekončili takhle do smutna, tak já teď něco předvedu, já teď zmizím, jo. Takže dávejte bacha, je to takový můj vynález, kvůli tomu jsem byl v tom Bruselu, jim to nabídnout, nechtěli, tak nic. Takže to předvedu aspoň vám. Prosím vás pěkně, já tady fyzicky zůstanu, ale vy mě neuvidíte, já tady prostě nebudu. Takže všichni teďka zavřou oči, všichni tady, jo.
To je rozkaz! Zavřete oči, nepřipravte se o fantastický překvapení. Oči zavřít, jo, oči. To je to, jak máte nad nosem po každé straně jednu věc, takovou tu vlhkou. Ježišmarja. Takže to udějte. No, já to bude stát za to. Až vám řeknu, neotvírat dřív. A stojí to za to. Tak, opa, řeknu vám. Ježišmarja, to snad nenajdu. Tak, můžete, a nejsem tady. A když se to dělá v noci, tak je to ještě lepší. Nejsem tady. No.